Dobré odpoledne. Dovolte mi, abych vás přivítala na oslavě Dne otevřených dveří, který je věnován 120. výročí založení naší školy ve Zlechově. Já bych tady chtěla přivítat současné i bývalé zaměstnance školy, mezi nimi osobu povolanou v umění hereckého řemesla, pana Vladimíra Doskočila. Vítám starostu, zastupitele obce. Zástupce odboru školství krajského úřadu a Trojkové obce. V roce 1824 byla postavena nová škola na čísle 94. Bylo to dlouhé stavení. Od roku 1825 do Zlechovské školy docházeli také žáci stupec. Byla proto později o jednu místnost rozšířena a vznikly tak dvě učírny malých rozměrů s malými okny. Jeden vzácný bývalý žák mi řekl: pane faráři, na školu velice rád teď vzpomínám. Když jsem do ní chodil, tak si mi rád neměl. Teď bych tam rád chodil znova, říkal mě. Byl to starší pán. Doufám, že vy sem rádi chodíte, děti. Jo? No, to mám radost. To mám radost. Kdo sem chodí nerada, se přihlásí. Pište si. Konec. Tak nepíšme si to, my jsme tu byli do večera. Dobrá, děkuji vám, stačí. Ruce dolů. Paní ředitelko, děkuji vám velmi a děkuji i vašemu kolektivu za vše, co děláte a jaká práce za vám jde. This is Africa. Tamina, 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 tamina.
for Africa. It's going down.